o možném dotačním podvodu vypovídali včera jako svědci bankéři, tedy ti, kteří schválili farmě úvěr na stavbu areálu. Jeden z nich popsal, že peníze by Čapí hnízdo nedostalo, kdyby za ním nestál holding Agrofert. Zve soudce Jan Šot do jednací síně bývalého zaměstnance banky HSBC Filipa Koutného. Bankéř vysvětluje soudu okolnosti úvěru, který banka farmě poskytla. Původní informace bylo, že vlastně ten projekt začal jako soukromé sídlo pana Lobiše a postupem času se vlastně rozrostl na poněkud dramatickou velikost. Sám Koutný úvěr neschvaloval. Informace měl od kolegů a od finanční ředitelky Agrofertu Petry Procházkové. Vím, že použila opakovaně slova o tom, že je to srdeční záležitost pana generálního, to titulovala pana Babiše. Na spojení holdingu a farmy podle něj ukazovaly i dokumenty banky. Instituce Koutného 3 měsíce po výslechu na policii propustila. Bankéř je podle Andreje Babiše nevěrohodný. Má nějaké představy a nějaké své domněnky, které tady to vlastně propaguje. Všichni podle něj věděli, že Agrofert je strategický partner Čapího hnízda. Obžaloba tvrdí, že Babiš s ex-manažerkou farmy Janou Naďovou údajným podvodem dosáhli na 50 milionovou dotaci. Peníze byly pro malé a střední. Farma ale měla z obžaloby být propojená s Agrofertem. Posudek žádala obhajoba. Mladší v prvnictví u soudu mluví pro svému. Stop.
And